Ahoj, vítám vás na kanále Kontroverze. Dnes se velmi zajímavého zápasu mezi FC Slováckem a Viktorí Plzeň. Konkrétně ze závěru 94. minuty, kdy útočící Vašulín se dostal do souboje s bránícím Havlíkem, který podle všeho zahrál rukou. Pojďme se na celou situaci podívat. Prvaný balón letěl do Vápna, kde se k němu snažil dostat jak Vašulín, tak Havlík který si v tuto chvíli více méně všímal Havlíka, pardon, Vašulína, a rukou, respektive předlok tím, zasáhl evidentně podle těchto záběrů balón před Vašulínem. Ten se tomu následně divil, dožidoval se penalty, která se diskutovala mezi hlavním rozočím a Varem, nicméně Var na situaci neshledal nic zvláštního. Když se na ten záběr podíváme, je evidentní, že Havlík, ať chtě nebo nechtě, nicméně ten míč, evidentně před tím, možná zápěstím, i taky tečoval a posunul ho vlastně mimo dosah Vašulína. Absolutně nechápu, že rozočí tuhle situaci, nebo rozočí, že video asistent a rozočí ho tuto situaci nevidí a neposoudí ji jako penaltovou. Vždyť je to úplně jasné. Ruka je od těla k míči, zabránila hráči k němu se dostat, bo to ve vápně je prostě jasná penalta. Chápu, že šlo o 94. minutu nastavení a odpískat penaltu v takovou chvíli chce asi tak trochu koule. Na druhou stranu, pokud bychom chtěli, aby se pískalo na rovinu na všechny týmy, na všechny strany úplně stejně, tak prostě jestli to je 94. minuta, nebo 55. I úplně jedno, tohle se prostě pískat jako penát tam mělo. Chtěl bych ještě poděkovat uživateli bonky se čtyřmi y který mě na tuto situaci na YouTube kanále Kontroverze upozornil. To je za mě dneska všechno. Já vám díky za vaši pozornost, budu se těšit na další vaše komentáře a u dalších videí s kontroverzemi. Zase někdy. Ahoj!